Čusek, švrýka, dneska švrýko z Lucky Bloku z Maky. Čusík. Dneska je to po dlouhý době, co tady máme další Lucky Bloky, takže já doufám, že jste za to rádi a Maky už se připravil na Velikonoce, už tam tady spavnuje asi velikonoční slepice. Jsou to jenom normální slepice. Dobře, tak jsou to normální slepice, pardon, no. Ne, dneska lidi tady máme jídelní Lucky Bloky, jo, takže evidentně tady taky s tím jídlem jsou ty slepice, že si dáme slepici, ne. Máme tady dneska jídelní Lucky Bloky, které vyšly úplně teď nedávno. Já jsem je teď nově našel, takže jsem celkem rád, že zase konečně nějaký nový Lucky Bloky vycházejí. Takže bychom možná někdy se mohli natočit nějaký zase nový Lucky Bloky, pokud byste samozřejmě o tom měli zájem a pokud samozřejmě jo, hoďte like. A jo, když tady třeba přes 1000 likeů, tak natočíme další Lucky Bloky. Ale jo, Maky, nemusíte to portnout, tady máme nahoře liney, ta vpravo je pro tebe, ta vlevo je pro mě. Já jsem růžová, jo. Jo. Ty párachant. No, takže jo, jsme tady. V čestkách nemáme nic, já jsem se teďko ještě kouknul, většinou tam bývají krumpáče, není tam ani prd. Ale jo, takhle vypadají ty Lucky Bloky. Nevím, jako, kdo si tohoto spojí jako teda s jídlem, já teda ne. A já doufám v to, no, že tam nebude jenom samý jídlo, jako minule, kdy jsme neměli skoro žádný zbraně. Pardon, no. Ne, ale jsem zvědavej. Vůbec jako co z toho bude padat, protože ne, že ne, ale vytvářeli to Němci, takže jestli to bude v němčině, tak nebudem vůbec vědět, co to sakra je. No, bude to zajímavý určitě, lidi jdem se o to vrnout, samozřejmě v fulzovkách závod, takže kdo bude dřív na konci, tak vyhrál v fulzovkách a pak si dáme nějaký ten fajtík, jdeme na to, Maky, tak 3, 2, 1, jdem na to. Co to je? True shot smoothie overpowered, nějaký smoothie jsem dostal. Dobře, takže Maky už tady spavnuje koně. Já dostávám samý, meč, já mám zbraň. Ty máš diamanto, běž do háje, já mám jenom ten. Ej, co to je? Zlatý. Food materiál. Ukaž, co to je. Food materiál, který jíst nemůžu. No to většinou takhle do toho dávají tyhle ty materiály. Ne, Maky. Já jsem si nedal ten spawn point. Chceš do hajzlu. Prasátka? Cože? Chceš prasátka? No, jestli jsou na zabíjačku, proč ne? Hele, Maky, pojď ještě na začátek, dáme si rychle ještě spawn point tady, ať se nemusíme spawnovat furt dole. Takže dej lomeno spawn point a uvidíme, jestli to napíše Maky správně. Ano, paráda a už můžeme se pokračovat dál, dobrý. Tak jo. Mám nový nějaký chest plate a on to má protection 10. To je docela dost, jako co si budem. Čestka, která je prázdná. To rád fakt vidím. To je fakt promiň. Super. Mám luk. Ale jako, my jsme to nahromadili. Já mám samý nějaký smoothie. Já taky mám furt samý smoothie, no. Jinak my jsme to lidi nahromadili tady, no, nakombinovali tady s těma klasickýma normálníma, protože jsem se tak koukal, tak tam jakoby není extra nějak moc jako věcí. To samý fakt žrádlo. Takže jsem to radši jako nakombinoval, ať tady ho máme víc, že jo? Ne, Maky. Haha. Cipni. Užij si to. Já nechci chargenutýho creepera. Odpal. Dobrý, je po něm. Paráda. Tak, tohleto. To beru. Toho pavouka si vem, Maky, prosím. To je dobrý. Teďka jeden. Villager. Nemám nic u něj. Ajoj, TNTčka. Ne. Dobrý. A ještě, že pod tím jsou ten obsidian, takže pohoda. Jo, to jsme udělali vlastně minule, protože jsme nechtěli padat dolů. Právě. Až má jako těch zombíků tady. Dobrý. Až ti vyčkat, já si legraci ze mě. Jí tam naženu, jo. Máš jí tam. Proč dáš to creeper? Já ti ho taky nahnala. Boha. Je, lítající kůň, ok. Já radši budu radši všechno brát. Je, ne. Děkuji ti, nechci. Aha. A kde se tady spawnují? Do háje. Já už jsem mrtvej. Taky. Tak dobrý, aspoň tak. Mi řekni, kde se tam spawnují ty monstra? Prosím tě, vevnitř tady, no. Co tam neosvětlil? Za to no tam právě to nestříníš osvětlovat. Ale slepice, počkej, ty jsi měl slepice. Maky, musíme zabít toho na tom koni, protože on ještě na těch hitne, tak instantně odletíš do háje. Jsem mrtvá. Takže má úplně asi ten samý problém.
OK. Já už tam běžím. Já jsem zrovna chtěl říct, že se o něj jdu postarat, ale ne, kašulej. Já jdu radši dál. Jinak za tímhletím labirintem si dáme spam point, jo? Je, baby makoušek, to je rostomilý. Jako vážně? Já mám baby makoušek. Ojoj, ojoj, Maki, tam je monster jako vado. Počkej, já nemám žádný bloky, nic. Jo, mám bloky, já to zaterasím. Dej si tady spam point. Já už nemám... Věci. Počkat. Dobrý, zaterase, no. Počkej. Já to tady musím zničit, víš? Dobře. Já mi to zničím, ať sem nemůžou chodit. Dobrý, je to hotový. Jau. Okej, okay, počkej, tak tady jsem taky spam point a můžeme pokračovat. Paráda. Já mám dragon egg, chceš dragon egg? Dračí vejce? No jasný. Nechceš ho? Asi ne. Škoda. Jako trošku nevím, k čemu by bylo, no. A ovečky? Ovečky! Ty taky nechceš? Asi ne, ale nech si je. Dobře. Hej, jak to, že jsi tak rychlá? Jedu jak... Ne! Drak. Užij si tam králíčka velikonočního, jo? To je zabijácký králík, víš? Fakt, jo, teďka běží za tebou, takže... Ne! Odpal! On skáče jak dement! To je bída, co? Jo, už je po něm dobrý. Já ti dám bídu. To chci vyjazovat věci, sakra. To samý ty smutíčka, veď. Ale proč zas? Já jsem sem ale nedal žádný jako unlucky. Jo, ale prostě normální klasický lucky bloky, který prostě by měly jako dávat i normální dobrý věci a oprt. Nevadí, Vendo. Maki, no. Otoč se. Užij si to. Je, promiň. Co? Vůbec nevím. Dobrý, už je dole. Nevidím. Ne, no tak. Zrovna tyhle ty ne. Já taky je nemám ráda. No tak. Odspal. A zrovna začíná tma. Začíná noc. Držubu. Promiň. Odpal, poslední je tady. No samozřejmě, ten poslední musí zabít. Ale spadnul. Jo, chápeme se. Zabil, nebo... Ale dáme si timeset, ať můžeme vidět, dobře. Jo, protože je to tady fakt nikdo hrát nechce. Škoda. Jaký škoda? Ty tady chceš hrát pod mě? Ne. Já si říkám. Chceš obsidian? Cože? Sakra. Stala jsem se, jestli chceš obsidian. Je takhle, ne. Wow. To už... Je zajímavá. Tady, ne, tady jsem měla ten blok, který nic nedával. No, já jsem si tady něco hezky vzal. Jo. Tak super. Tak super. A co vám musí... Chcát? Přesně tak. Asi jo. Dobrý, kdyby náhodou. Maki, jak to, že jsi tak daleko? Jedu jako drak. Jako, jak tohle jako děláš? Ne, já mám boba. Užij si boba. Já mám bičku. No hajzlu. Já se musím přes nějak dostat, třeba z něj spadne nějaký arbor. To by se hodilo. Aspoň něco proti Maki. Máš boba, to ti taky stačí. No to mě nestačí. Je, Maki umřela. Tak co to bylo? Spadnu si. A jo. Kdo teď umřel? Promiň. Zmetku. Hele. Makino, nech to armor. Tam, to je u mě, to je moje, to dobře. Je moje. Žádný takový, že bys to hnedko čorla. Hned instantně by to tam chtěla vzít. No jasný. Já už si to rovnou na sebe nahodím a já jsem ready. Já vůbec. Ne? Ne. No, na to ty. Do prd. Ajaj. Cheat. Oj, ne. Maki. Užij si to. To si užijeme oba. Proč? Jestli za chvilku dostaneme mining fatigue. Ty jsi vyhrála, děláš si legraci? Dí, tam ještě nejsem. Až teď. Aha, ty jsi skočila ke mně nejdřív.
Wow. Ne, já jsem u tebe to nepřišla. Ne? Ne. Vůbec já byla ještě dva bloky před, jakože těch lucky bloků. Jdi takhle. Přemýšlím, rýs smutý over, ty krása, to jsou dobrý smutíčka, ale... Já potřebuju dřevo. Mají tady dřevo. A k čemu dřevo? No, abych si udělala ty... věci. Jdi takhle. Já už jsem na konci, jsem tady. Hele. Ne, to jsem nechtěla. Hele, a skočila na koně. Tomu to nejde dát ten armor. Tomuhle ne, no, ale ani oslavy, normálnímu, no. Tada! Dobře. Ale nejde s ním jezdit. Já takhle chceš, já tě do ní fláknu a budeš s ním jezdit. Ne, pojď jdeme do arény. Proč jsem umřela? Nevím. Chceš portnout? Jo. Bude to jednodušší. Jenom tam musím dát něco jinýho. Jo. Dobrý den. Tak a... Tohle je arena, jo? Jo, taková miniaturní. Máš na sobě všechny věci, co bys chtěla? Ne. Tak se to naházej na sebe. Já mám nějaký speciální armor, teda... Jak nevím, ne že ne, ale... Nevím, co na tom je teda na těch lucky blokách jako jídelního. Maximálně teda jako ty smutíčka, tak nechápu, proč se to třeba nemenuje jakože smutý lucky bloky. No. Jenom je to prostě jaký zvláštní, no. Fire and power. Fire power and water breathing, takhle získáte jako takovýhle bonus, jasně. No to je zajímavý. OK. No tak ty smutíčka bych měl taky si nějak na sebe naházet. Čím víc toho budu mít u sebe, tak tím to bude lepší. Ojoj. Myslím si, že mě maky takhle nezabije. Takhle mě maky asi nezabiješ. Ale uvidíme. A ty vlastně máš taky ty smutíčka, že jo? Mm. Takže ono to je jakoby úplně jedno. Kolik toho mám, ty kráso? Mě by zajímalo, kde se tady vzali ty slimeové za tebou. A to se klasicky normálně spavnuje. Jo. Jo. Lidi, možná nám dejte chvilku, my to všechno teda sežerem. A jakmile budeme ready, tak to začneme. Tak jo, už jsme tady konečně zase oba dva. Já toho to radši už radši pokoušet nebudu, takže já se rovnou radši spíš do ruky dám ten meč a jdem se asi do toho vrhnout. Maki, jsi ready? Jo. Tak jo, jdem na to. 3, 2, 1. Musela jsem to trošku vyhazovat. Ne, tady je láva. Jako v pohodě, já jsem ready, jo, a jenom jsi vyhodila. Jako vážně? Já můžu i lítat. Já si ze mě legraci. A i skákat. To není moc dobrý jako tohleto sakra. Počkej, já už jdu dolů, jo. Prosím tě, tak lítat nebudem, jo, protože já lítat ale nemůžu. Já jsem nelítala, já jsem vyskočila. Dobře, no, weather clear bychom asi mohli dát. Klidně si bouchej. Pohodě. Já ani jako nefákám jako tím mečem. Já taky ne. Já taky neflákám, v pohodě. A co do mě, jo, ty jsi na dálku, tak to je sravácký. Já mám možnost jako takhle flákat na dálku, no, ale nejhorší, že mě to mlátí taky. Jo, protože já mám torn. Ty smetku. A už, no počkej, a ty nemáš žádný armor už. No vidíš, já nejsem ani vidět. Já vidím jenom tvůj meč. A kolik, ubírám tě aspoň? Ne. No, Maki mi taky nic neubírá, to je jako největší problém, jako. Když mě flákni, vůbec nic, jako to nemá smysl, jako. To bychom tady museli čekat 5 minut, než nám ty poťáky vyprchají a jako potom možná si pět dáme minut. Fight. Jo, možná jo, to by možná stačilo. Já jsem tam měl předtím 8, teď tam mám 5, no. Jako to je jako fakt super. No takže je vidět, že tyhle ty jídelní lucky bloky jsou fakt jako docela OP. Dám se to líbí. Cože? Mně se to líbí. Jo? Takhle se flákat? No jasný. A jsem neviditelný taky? Já jsem taky neviditelný. Hej, proč tady mizej ty bloky? Kde seš? Tady. Je, ahoj. Jsem opravdu OP, že vypadá docela zajímavě, nikdo mi zničil něco sokra, co jako, proč mi to jako ničíš? Co ti ničím? Jsi zničila nějaký část armoru. To už máš dlouho. Jak si to můžeš dovolit? Počkej, teďka nevidím, že by si měl v ruce meč. Jo, ty jsi mi zničila meč. Jaha.
Takže já mám prostě jenom, ale počkej, tak Luka šíp. Já ten mám taky. Proč po mně hád... Wow. Nevím, to byly všechny, já jsem měla jenom dva. Aha. No zajímavý. Takže lidi, já bych to tady taky asi dneska ukončil. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud děláte like. Maky si do mě bude furt stále jak mi skočil. Tak Maky už dlouho neuvidíme. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud děláte like. Uvidíme se ještě u nějakých jiných lucky bloků. Když třeba nějaký zase najdem. Já vím, že jsem nějaký našel. Takže asi tak. A... asi tak. Teďka ti flákám mrkví. Ježišmarja. Uvidíme se zatím. Čus. Čus.